Další věc je vydat merch. Hnusný, nechutný merch, já už to vím teď, kámo. To bude merch, kde bude napsané Šárka Švastal. Teď to predikuju. Šárka udělá merch, kde bude napsané buď to Šárka nebo Švastal nebo něco s jejím jménem. Největší hnus, to je přesně důvod, proč já nedělám merch, protože já čekám, až mě napadne nějaký dobrý motiv. Protože můj merch se mnou vůbec nebude spojovat. Tam nikde nebude napsané, že Sibířan. Možná tam bude kukla, ale nebude tam, že Sibířan nebo takhle. Bude prostě motiv nějaký. Mně přijde nechutný merch, kde máš napsané jméno tvoje, že Fizzy Style, Check Cloud, to je nechutnost, to je vrchol nechutnosti. Já jsem Žaluda dal jako příklad, já nevím, co má Žalud za merch, kdyby tam měl vole napsané, že Petr Žalud nebo něco takového, tak je to nechutnost. No on tam má ten, to své logo, no tohle mi přijde třeba nechutnost, tohle kdo se na sebe vezme, tak sorry, ale jste nechuťáci. Mně se extrémně nelíbí, když máš svoje jméno tady. K čemu ti to je? Kdo si řekne, super, dneska si vezmu ven tričko, kde je napsané Check Cloud, aby všichni viděli, že ho sleduju. Nechci mít na svoje merči prostě napsané, že Sibířan. Kamu ti lidi nepotřebují vědět, že mě sleduješ, vole. Těm lidem to nic nedá, vypadá to jenom hrozně a odflákle. Víš co, protože co je tohleto tričko? Jeho logo s nápisem Check Cloud. Super. To tu rovnou můžeš dát, že? I každý den sleduji 5-hodinové reakce, protože mám nic lepšího na práci. Když to pak vezmeš do trošku druhého extrému. A je to pravda, ale když to pak vezmeš do druhého extrému, což vám ukážu, až najdu ten merch, je od Karla Šrámka nebo od Charlieho z Pimps. To je zas druhý extrém. On tu má taky to Charlie's Factory, ježiši. Fake brands, copy and paste. Typek má tričko, že fake brands, copy and paste. Přitom to je okopírované fake friends, což je vole od rezistence. Což je rezistence, kdo z vás neví, tak to je další značka oblečení, která kopíruje věci z toho z... Jak se to jmenuje? Printed, pinted, ne vinted, ale taky to Pinterest, nebo něco takého, něco takého, kámo. Tričko za 600, no jo, tu máš za 13 ale. A tohle? Tohle je věc, kterou v životě nepochopím. Byli byste schopni dát za tohleto 1300? Tohleto je ten druhý extrém na poli merče, jeden extrém, že máš tričko za 5 kilo s napisem, že třeba ten Check Cloud. Nebo celkově prostě jakýkoliv nápis tvého kanálu nebo tvého pseudonymu na internetu. No a pak máš druhý extrém, kde si kamo za sorry, ale za nic, hezký design, super, bombový, tady prostě bombička design, super. Ale chceš za to 1300 a původně 1800, to většinou tohle to by to jen takové menší rada, tohle to většinou bývá fake. Ti lidi tady dávají 1800 a je to ve slevě, protože jsem se naučil ve škole. Psychologicky lidi potom mají větší potřebu si to koupit, protože to je nějaká sleva, je to nějaká, nastane ti nějaká šance, že si můžeš koupit něco slevněného a máš vole v hlavě pocit, že máš strašně good deal na tom a že je to super. Takže tohle dělají všechny značky, nebo většina značek Gucci ti třeba do slevy nic nedá, nebo myslím Gucci, Louis Vuitton, něco takového prostě do slevy zásadně nedávají. Kámo, nebo ty kalhoty. 2300 za basic carga, kde máš, co tu máš speciálního? Máš tu speciální tyhle připínací srandy a máš tady design na kapse. Koupili byste si tyhle ty carga za 2300? V téhle barvě ne? To je jedno kam, jestli v té bílé, nebo jestli to dělají v černé, nevím. Jako v téhle barvě bych si to určitě nekoupil. Ani kdyby to bylo prostě černé, tak si to kam za 2-3 nekoupím. Mám úplně stejné carga. Ještě jakože pohodlnější pro mě, protože jak kdyby stehna jsou širší a lítka tady to je uplejší. A koupil jsem je za třeba 1200, ok? Jsem koupil totožné carga, akorát že tam nebyly tyhle ty custom blbosti. A koupil jsem to za půlku ceny. Jo, betové tady vidíte zase to s tou slevou, vole. To kamaráde. Co tu ještě má? Počkej, to mě zajímá. Má tu nějakou mikinu nebo něco? Co ti? No tak to nemyslí vážně. To nemůže myslet vážně ten kluk. Dobrý, ponožky za 350. Dobrý, je to trošku dražší, ale nevím. Jakoby, já si ponožky nekupuju, takže vole, nevím. Jsou ponožky za 350 hodně? Je 350 hodně za ponožky? Já nevím, asi reálně nekupuju prostě ponožky, já nevím, jestli 350 hodně, nebo jo, je no. Jako, víš co, za jeden pár bych asi 350 nedal zase. Víš co, kdyby se mi hodně líbily, třeba tady ten motiv, kdybych ho fakt chtěl, jsem schopný za to těch 350 dát, ale koupím si tak jeden pár maximálně. Ty stejné carga, akorát, že tady nejsou v té slevě, 2,8. Jako víš co, tohle je hezké. Ta barva, ta černá barva s těma bílýma připínákama, je to hezké. Ale není to hezké za 3000 hezké. Fakt to není dostatečně hezké, abych za to vysolil 3000, jenom protože to má nějaký youtuber. Tohle už je fakt přepálený merch, a kamo, teď se připravte. Teď normálně, jestli vám zbyly ještě nějaké mozkové buňky, hodně se připravte. Prezentuji vám mikinu za 3000. What is that? Tady vám prezentuji
mikinu za 3000, ok? Ještě k tomu ve slevě za 3600. Co má na zádech za potisk? Fairy Tail, jasně. Takhle. Tohle je na zádech, že jo? Jo, to je na zádech. Máš něco ještě, to nevím kde. Oversized relaxed fit, ok? Name, ale sorry, ale za tohle bych fakt 3000 nedal. Svítivá, super, ale... Jako sorry, ale mikina za trojku je přepal jak prase. A teď si vem, ale víš co, kdo si tohle to kupuje? Tohle to si kupují jeho fanoušci, vem si, točí prostě pro mladší cílovku. Já chci vidět toho 13-letého kluka, jak dojde za mamkou, že hej mami, koupíš mi mikinu za 3000 a k tomu kárga za 2,5, skoro taky za 3 a k tomu tričko za 1700, prosím. Já chci celý outfit, bude mě to sice stát 10 000, ale mami, prosím, já chci tento super outfit. Jen taková menší vsuvka, když to tady edituju. Neříkám, že to není kvalitní merch, ale může to být nejkvalitnější merch v celé hře, ok? Možná vám potom i odepíše crash, ale jakoby kvalita jde vždycky do nějaké ceny. Od určité ceny už si neplatíte za kvalitu a za značku. Jelikož Charlie měl naceněný ten merch od prvního dne, co to v podstatě vydal na takovéhle sumy. Nevím, jestli má Charlie úplně jméno, na to by si mohl říkat 13 za triko a trojku za mikinu, takže neříkám, že nejkvalitní, ale drahý jako prase. Kamo, příklad dobrého merče nebo fajn merče má třeba Agrelus. Víš co, tohle to je prostě fajn merch, kamo, 400. Doslova 400. Víš co, fajn merch, není špatný. Co má Bulls za merch? Čum. Prostě taky 400 pade, v pohodě cena, v pohodě merch, nějaký, nemá tam napsané, že, víš co, když se podíváš, ne, na steraka jsem nechtěl, víš co, když se podíváš na Agrelův merch a vidíš tohle, kde je tu něco, co říká Agrelus krom tohodle, víš co, když úplně random člověk se na tohle podívá, kdo nezná Agreluse, prostě oni neví, že to je Vojtův merch. Tam nic nekřičí, že hele, tohle je Vojtův merch, sleduju Vojtěcha, jsem jeho fanoušek, víš co, nekřičí tam nic. Moon má, ale tak co už, no ale pak tu máš fakt prostě ty lidi, tohle, to, sorry, ale Stakeův merch je největší bizár, co jsem viděl na československém internetu. Kdo si tohle koupí? Rebel, vole, a tady napsané Stake, doslova nic jiného, jenom Stake. V životě bych si tohle na sebe nevzal. V životě bych si na sebe nevzal něco, kde je prostě napsané jméno člověka, od kterého jsem si to koupil. Já bych se cítil prostě divně, kam kdybych si na sebe vzal, že kam steak mikina pod tím Check Cloud tričko, na sobě ponožky Fizzy Style. Prostě máš tady dva extrémy. Jeden extrém máš, kde to je extrémně drahé za nic. No a pak tu máš druhý extrém, kde máš právě ty nápisy. Já chci dělat merch, že nebude spojovaný se mnou. Maximálně třeba kukla, ale fakt si tam nedám kamo na tričko, že Sibířan. Takže takový Gucci nebo Louis Vuitton by si na sebe nikdy nevzal. To je zase něco jiného, to je název té značky, vole, a už máš na sobě Gucci. Tak lidi si řeknou, Gucci, drahá značka, vole, je to flex. Vezmeš si na sebe tričko Fizzy Styles, nebo Check Cloud, nebo kamo Steak za 400. Co si ti lidi řeknou, sleduje ho... Omlouvám se tady, mi Twitch trošku katnul audio. Řekl jsem tam, že sleduje hovacky dobrý content. Tady nejde o to, že by tam bylo něco napsané, tady jde o to, co to reprezentuje. Asi nemám nikoho natolik rád, že bych si vzal na sebe tričko, kde by bylo napsané, že hele, sleduju tohodle a koupil jsem si to kvůli tomu, protože tady je napsané, že ho sleduju.